já jsem Maky a vítejte se další Robloxu s Fendou. Jus. A dneska tady máme oby od Iris. Vím, že už ho mám měsíc na e-mailu a ještě se k tomu nedostala, ale splňuju to, že pardon za zpoždění. My si rovnou do toho vrhneme. Napsali jsme, vlastně točili od Iris obíčko, tak bylo strašně kouzelný takový, jak to říct, taková kouzelnická pohádka, prostě jako chápeme se strašně hezký. A jsem ráda, že dodržela i vlastně tématiku v tomhle oby. Já tady můžu hejpat s těma postavama, že to hrozně baví. Ježišimara. Jdem se do toho vrhnout, strašně se mi líbí, jak to je prostě ta tématika, to je boží. Taková prostě kouzelný to je. Právě jak je to jako do toho kouzelná, jinak Matty Drak si přepnul a má tvoji postavu. Ježiši, možná to nechci vidět. Ale hrozně je vysoká ta postava. Okej, možná to fakt nechci vidět, to bude nějaký paskvil. Já jsem spadl. Nevadí. Maky, jo? Hned v první stage, co to je? To nevadí, to vůbec nevadí. Ježiši, tady to je takové hodně svítivé. Tady máme krásný hvězdičky. Jo. Aha, přesně tak. Jinak strašně se mi líbí ty checkpointy, sice nevím, jestli je sbíráme, ale budu doufat, že jo. No to taky nevím. Počkej, kde je to svítivý? Ten checkpoint by si... Ne, tohoto, ooo. Hvězdičky. Ne! Jo, už tu postavu vidím a je to fakt divný, jak je to vysoký. Malinko. Počkej, mě se nedal checkpoint. Aha. My tady budeme hádat, kudy máme skákat. Aha, okej. Okay. Tak teď jsem docela zvědavý, jestli chcípneš, tak jestli se zase spavneš na začátku ne, nebo ne. Ne, protože... zatím se spavnuju dobře. No, já bych se to prostě podělal, já už jsem se spavnul hned na začátku, no. Aha. Já má přes ten checkpoint, co tady je, ten druhej, tak jsem trošičku jako ho tam obešel, aby to jako fakt fungovalo. Mhm. A teď se teda přes ty hvězdičky teda nějak tam dostanu, no. Jo. Dobře. Já tady, no, chápeme se, prostě tady máme dost špatnou situaci, kdy musíte si vybrat správnou cestu, jestli plný měsíc nebo půl, nebo malý měsíc, chápeme se. Jinak je, já skáču za Lukmatem, boha. Je fajn, že si můžete jakoby procházet, to je jako skvělý. Jinak očividně je hustý, jak jsme se tady všichni zasekli. Venda, tady... Já to teď podávám, no. Dobrý, mám to. Good. Hele, tady máme takový lítající malý ostrůvky, jinak je teďka roztomilý, jak za mnou jdete všichni. Jo. Je, my tady máme tohohle, už má kde byl. Nebo jsem ještě v Toy Story. Jo, tak přesně tam. To je zrovna animák, který Maky zrovna moc nějak extra nemusí. Nemusím, no, to je pravda. Jako není to špatný, ale není to jako, že bych se na to musela koukat. To radši se podívám na něco jiného. To mi připomíná, že se někdy musím konečně podívat na tu čtyřku, já jsem jí furt posovat neviděl a mi to hrozně štve. Jo. Ne. Ne. Jak jako jinak tady máme nějaký meteority nebo něco takového. Jo no, já jsem říkala, ten druhý nevyskočil. Já jsem nevyskočila asi čtvrtý. Oh. Jsem se po něm sklouzla. Až tak? Takže, no jasný, po zadku, víš. Takhle. Dobrý. Tak. Ne, už zase na tom asi stejným, sakra. Já to mám, dobrý. Už teď taky svítí růžově úplně totálně. Ježíš, neříkej mi to, já tam ještě nejsem. Tak pardon, tady všechno svítí růžově. Nesmíš mi to spojovat. Já vím, ale tady všechno svítí růžově, když to tak vezmeš. No dobrá. Dobrý a... Jsem tam. Já, super. Jasný, jinak... tohle většinou nám svítí, že jo, červeně. Tohle na hrou jakože fialovo nebo růžovo černý, tak je mnohem takový zajímavější, že jo? Jo, to je pravda, no. Jinak nevím, co to sakra má Lukmat na hlavě, ale proč to sakra dělá takový ty ufounský jako věci, vidíš to? Má nějaký UFO na hlavě. Je to možný, nevím. Ježišmarja, proč to musí být tak dlouhý? Jo, to mi povídej. A to jsme teprve... Ne, já už byl ke konci! V polovině. Hele, oni to dokonce přeskakovali i tím, jakože přeskakovali jenom ten jeden, jo? No jasný. Já radši mám tuhle tu tematiku, já se spíš bojím, že to vždycky jako nepřeskočím, když skáčete celý ten blok.
No a zrovna chci říct, že jsem to takhle teďko dal, no, takže že to je zajímavý. rychlejší, no, já se tady to, tady jdeme asi jenom, aby jsme se nedotkli, bych řekla. I vypadá to na to, no. Tak doufám, že se to nikde jako neto, nesužuje. Zatím to tak vypadá, že ne, ale máš ty checkpoint, no. Dobrý, tak doufám, že jsem ho vzala. Jo, teďko Ondra umřel, když se toho dotkl. No, překvapivě, jo, už je za mnou. Dobrý, hele, tak jsme tady. A co tady máme, když jsi napsal? Mám to přečíst? Můžeš. Maki řekla u minulého videa, že chce zabíjecí kaktusy, tak tady jsou. Do řiti. Jaže. Ne, já jsem jich chtěl schodit, ono to nefunguje. No, pěkně zabíjecí kaktusy. Ale mi to teda nic nedělá, teda nechci nic říkat. Jo. Je trošku divný. Já mám úplně nejmíň hápek, tak skoč na to ještě jednou. Ne, počkej. Jo, až teď. Ty Vogo, tak Venda to celkem ochcal a doprala mi pračka, ochcal tím, že jemu se to nezapočítávalo. Prý, a počkej, tam bylo napsáno, že skákejte po plotech. Proč mám skákat po plotu? Nevím, radši to zkoušet nebudu. Mohl by to ubírat HPčka, že jo, čuč? Jo, ubírá to HPčka. Počkej, tak já si aspoň to, já si aspoň resetu, ať mám konečně HPčka všechny komplet. To je ale ochcávání. Ale není. No jo, to je podvádění. Nějaké mimozemské houby, okej. Ale tady mimozemské houby. A je dobrý, že se můžeme procházet, mi to došlo až teď. Já jsem se celou dobu vyhýbal tomu, abych se tě dotkl, aby jsme se nějak jako tady nestřetli, ale můžeme se procházet, je dobré. Můžeme se procházet, no. Nejlepší, nakonec duhový most. Okej. Okay. Jo, půjdeme spolu? Dobře. Tak jdem, teď. Maky, proč se zastavuješ? No, abych byla vedle tebe, ne? Díka, jsem před tebou. No vždyť jo, protože jsem já byla předtím před tebou. Tady by bylo dobrý, kdyby na konci opět by nám to někdo jakoby dával do zádu. Dobře. Ale máme to. Super, kde to jste na konci? Donej, to mě tam schválně někdo tam hodil stovku, abych to předčila, že jo? Jo, na 100%. Já ani nevím, kolik mám, sakra. Fakt nevím, nějaká... kolik mám. Ale ráda dávám donaty a jsem ráda v tabulce, ale nevím, jestli vůbec mám stovku. Očividně, jo. Takže jsi tam hodila? Jo. Nevím, já už vím, 181. Tak dobrý. Oh, takže už máš jenom 181? 171 bych měla mít. Nevím, jestli se to tam, ano, dá se to tam. Ty Zvedku, chceš být prostě první, co? Já první, ano, já strašně jsem ráda první v tabulkách a kdekoliv. Rozumím, ale já ti ty robuxy pak dávat nebudu. Vendo, musíš. Ne! Musíš, jsi taková moje peněženka. Jinak dokončili jsme to skvělý, strašně se mi to líbí. Pokud na to Iris opět koukáš, tak prosím zase nějaký takovýhle oby, protože je to takový. Jak to říct, ty jsi holka a ty si umíš vyhrát s tou atmosférou, tím, že to vypadá strašně hezké a rastomilé, jo, není to jenom prostě blok tamhle, jako většina kluků, sorry kluci, ale je to tak. Vy to jako děláte cíleně jenom na to skákání, ale my holky většinou spíš koukáme na to, aby to vypadalo i hezky. Takže mám radši asi od dívek obíčka, takže jsem ráda, že aspoň tady někoho mám. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme další videjka, mějte se krásně a čus. Čus.